Halo. Krásný, dobrý podvečer. Děkujeme vám všem, že jste si našli svůj čas v tak nabitém programu letošního festivalu, abyste si poslechli něco o vědomí a realitě dneška. Já se jmenuji Krištof a tady s Vojtou bychom chtěli zde přivítat pana profesora Jiřího Horáčka. Děkuji. Tak jo, my se do toho pustíme. My si teda už tykáme taky, jestli je v pohodě, že si budeme tykat i tady na stage. Tak super, tak ahoj Jirko. My se na tohle to moc těšíme, je to velká čest s tebou být na pódiu. A možná bychom to mohli vzít úplně hezky od podlahy, a to je teda trošičku osvětlit ten náš vztah mezi vlastně tím naším vědomím a tou realitou. Jak mezi sebou vlastně jako interagují a jestli vnímáme realitu jako takovou, anebo to je trošičku ještě jinak? Děkuji moc za pěknou otázku na úvod. Vám děkuji, že jste přišli. Vážím si toho, že jste tady a ne na koncertě někde. A jdeme na to teda. Termín vědomí odkazuje k různým věcem, může odkazovat. V medicíně odkazuje k něčemu úplně jinému než ve filozofii nebo v neurovědě, v obecné neurovědě. A dneska se budeme pohybovat vlastně uvnitř spíš toho filozofického nebo neurofilozofického kontextu. A v tomto kontextu vlastně vědomí odkazuje vlastně k tomu prožitkovému světu, který všichni zažíváme. To znamená, že teďka se navzájem vidíme, jsme schopni prožívat emoce, slyšet zvuky, vidět barvy a nějakým způsobem rozumět konfiguraci světa, který je okolo mě. To znamená, to je ta prožitková scéna, to divadlo, které se promítá do hmoty našeho mozku a my to potom prožíváme a jsme schopni o tom referovat. My jsme bytosti, které jsou zasazené do světa, který takto vnímáme a vlastně to vědomí, jakási si můžeme představit jakousi galerii obrazů, které prostě nám běží před tím projekčním plátnem našeho vědomí, s tím, že jeden z těch obrazů je pro nás takový jako privilegovaný, nejvíc nám na něm záleží, je to obraz nás samých, nás jako jedinců. Tohle je vědomí. Tím vědomím my předpokládáme, že vnímáme realitu, nebo nějakým způsobem uchopujeme tu realitu, což pochopitelně není tak úplně jednoduchá věc. Jsou de facto dva extrémy, jak to můžeme špatně interpretovat, protože to vědomí je nám intuitivně blízké. Prostě je to něco, co bytostně známe, co známe od malinka. A my tedy mylně vlastně tu vědomou zkušenost nahrazujeme nebo považujeme za svět, který je okolo nás, což tomu tak není. Takže když řekneme, že mezi světem, který je okolo nás, stíháte? Dobrý. A tím, jak ho prožíváme, existuje nějaký rozdíl, tak jaký ten rozdíl může být? Ten rozdíl může být obrovský, a to je jeden pol, jeden extrém. To znamená, ten svět, který my vnímáme, teoreticky může být jenom naším konstruktem nebo naším snem. Něco prostě, co není ukotvené v hmotě nebo ve fyzikální realitě okolo nás. To je pozice, které se říká solipsismus. Je to pozice, která je neustále se vrací celé dějiny vlastně lidského myšlení a dějiny filozofie se vrací do hry, protože solipsismus jako takový se relativně těžko vyvrací. Jo? Když sníme, v noci spíme, zdá se nám svět, ten považujeme za skutečnost, ráno se probudíme, řekneme, aha, to byl sen a tohle je ten pravý sen a tak dále. Můžeme si s tím hrát a filozofové se s tím vždycky hráli. Čínský filozof, jeden z nejvýznamnějších, Chuangzi ze 4. století před naším letopočtem, měl tu krásnou, vlastně to je filozof, který přišel s tou myšlenkou, že je otázka, jestli mě se zdá o motýlovi, nebo já jsem motýlův sen. To byl tuhle ten chlapík a to je přesně vlastně pozice, která odkazuje k tomu jednomu extrému, jak se můžeme vlastně mýlit, nebo jak pasti na jedné straně. Past na druhé straně je naivní realismus, předpoklad, že ten svět skutečně vypadá tak, jak se mi zdá. Jo? Což je pozice, která je častější než ten solipsismus, ale je úplně stejně naivní, ale na rozdíl od solipsismu se snadno vyvrací, nebo se dá snadno vyvrátit. Můžeme to vyvrátit tím, že si uvědomí,
uvědomíme, že 9% mužů, to znamená každý desátý muž v této, místnosti, jsou barvoslepí a vnímají vlastně barvy úplně jinak než těch 90% mužů. Jo, daltonismus je vázaný na mužský chromozom, takže je častější u mužů. To samo o sobě už je důkazem toho, že ten svět pochopitelně není takový, jaký se nám zdá, to znamená ten naivní realismus na druhé straně je další past z hlediska filozofie nebo argumentace, je to past jednodušší k vyvracení než ten solipsismus. Tohle je, myslím, jako úžasný, protože možná už z toho vychází jedno zajímavé uvědomění, a to je teda, že my vlastně jako úplně přesně asi nemůžeme říct na 100%, jak to je, my z toho tak nějak trochu vychází, a co mi z toho vychází dále, že ten vztah mezi teda mým vědomím, mým mozkem a procesama v něm a tou realitou je asi takovej, že já teda tak nějak aproximuju, jak asi ta realita vypadá, a můj mozek ve skutečnosti vytváří modely reality mě a té reality kolem, a já se nechávám inspirovat vlastně daty z reality skrz moje smyslové orgány a vjemy. Dalo by se to takhle říct? No doufejme. Říkám, ten solipsismus se nevyvrací úplně snadno, jo? To není tak, ale nejpravděpodobnější, že žijeme, to znamená, jsme nějakým způsobem adaptováni na ten svět, dostáváme energii, zdroje čerpáme ze světa, to znamená, pravděpodobně ten svět vnímáme aspoň trošku tak jak je. Jo? Takže pochopitelně asi tam, takže nakonec, nebo nejpravděpodobnější představa je taková, že ta naše vědomá scéna pochopitelně neodráží svět tak, jak je, ale jsou tam nějaké vlastně kotvy, nějaké konstituenty v tom vnějším světě, který ten mozek prostě dobarvuje a vzniká vlastně zkušenost mně vlastní anebo případně člověku vlastní. To znamená nastavení našeho mozku, tak jak se nastavil ve filogenezi, ve vývoji a v ontogenezi, co mě naučili, co jsem se naučil rozlišovat během svého života, vlastně vytvářejí tu specifickou vlastně mapu, tak jak je mě vlastní. No. Když to zaženu trošku do extrému, tak člověka by mohlo napadnout, že vlastně, aha, tak ta moje zkušenost s realitou, to, co vidím, tak je nějaká asi forma iluze, kterou generuje ten můj mozek. Jak bys možná uchláchlil takového člověka, že to ta iluze není, že pořád vlastně máme zkušenost nějakou reálností té reality? No to je právě ta argumentace proti solipsismu, jo, která, říkám, není úplně jednoduchá. Já vlastně znám jako dvě jenom silné argumentace, které řeknou, asi svět není jenom sen, tak jak se mi jeví. První z nich je spojená s jménem André Bergsona, což byl francouzský filozof, velmi, velmi významný začátku 20. století, který ve své knize Paměť a hmota přesně touto otázkou se zabývá, a jeho argumentace vypadá asi takhle. On říká, kdyby ten svět byl celý jenom vlastně produkt naší mysli, tak naše mysl má nějaké charakteristiky, které jsou nespochybnitelné, a jedno z nich je ku příkladu schopnost asociovat. Jo, já se vybavím, něco si vybavím a hned mě napadne nějaká asociace. Prostě ty věci jsou na sebe navázané. A on tvrdí, nebo jeho argument proti solipsismu spočívá v tom, že kdyby v tom vnějším světě nebyly nějaké kotvy, které já doopravdy jako reflektuju, prosím vás, není to moc nějaký abstraktní pro vás, jo? Jo? Dává to smysl. Děkuji. Kdyby v tom světě nebyly žádné kotvy, které vlastně vytváří nějaký základní stavební kameny té vědomé scény, tak vlastně mozek by furt asocioval, v těch představách bychom asociovali vlastně do nekonečna, a ten svět by se nakonec rozpadl do nějakých jako fraktálovitých struktur a nebyl by schopný se vlastně ukotvit a prostě rozdrobil by se, a výsledek by byl ten, že by nebyl uchopitelný vůbec, že by ten mozek ho nestíhal zpracovat za prvé, a za druhé by ty obrazy světa mezi různými lidi by byly natolik odlišné, že bychom nebyli schopni vlastně existovat ve společnosti. Což je Bergsonova argumentace docela jako dobrá, jo? Ta se mi líbí. Druhá argumentace vlastně proti neexistenci světa, neexistenci fyzikální reality, proti solipsismu, je spojená s jménem Edmunda Husserla, zakladatele fenomenologie, německého filozofa, který argumentuje asi takhle. K nějaké věci, lahev, brýle a tak dále, jsme schopni se vztahovat naší myslí různými takzvanými intencionálními akty. To znamená,
to je to složitý, ale znamená to, že vlastně tu věc já můžu různými mentálními akty nějakým způsobem uchopit, já ji můžu vnímat, já si můžu představovat, zavřu oči, já ji můžu snít a podobně. Jo? Mně se o ní může zdát ve snu. To jsou různé intencionální akty a ta genialita Husserlova spočívá v tom, že on tvrdí, čím víc různých intencionálních aktů já můžu vlastně zaujmout k té věci, čím větší počet jich je, tak jim stoupá pravděpodobnost, že všechny ty intencionální akty jsou prostě zafokusované a střetávají se v nějakém ohnisku, což je ta objektivně jsoucí fyzikální věc, která je vně mě. Jo? Taky pěkná argumentace. Takže tyhle dvě já znám jako filozofické důkazy, které mně přijdou jako relativně jako dobrý. No. Mě by možná vlastně, kdybychom to posunuli dál, tak mám potom pocit, že se to jako amplifikuje a zesiluje ještě tím, že jsme lidi a že vlastně si můžeme osahat zase nějaký předmět a kouknout na něj z těch různých úhlů pohledu a získáváme teda vlastně ještě víc dat od těch dalších jako vlastně lidí a zkušeností a tak dále. A chtěl bych se vlastně možná zaměřit na ten poslední pojem té dnešní přednášky a to je to dneska, to realita dneška. A já jsem se poslední dobou teďka zamýšlel nad jednou myšlenkou toho, kdy vlastně jsme viděli v posledních staletích ohromný jako pokrok technologicko-společenský a viděli jsme vlastně jako mnoho fyzických změn a vynálezů a tak dále. A postupně, mám pocit, že postupem času se ty vynálezy a ty změny přesouvají z víc fyzické roviny do té jako psychické. Víceméně, když bychom to vzali na hardware a software, tak z toho hardwareu do toho softwaru. A čím víc můžeme tady všichni teďka sedět společně, ale můžeme mít jako odlišný trošičku ty reality, protože každý má jiný úhel pohledu a každý čumíme do téhle věci, nebo do menší věci, do téhle věci, a tam vznikají nejrůznější bubliny. Takže vlastně já bych se chtěl kouknout na tu realitu dneška a jestli náhodou tohle to potom nespůsobuje to, že teda vlastně už nemáme tu stejnou věc, kterou si ošaháváme, protože víc a víc koukáme do věcí, které jsou víc a víc na mentální úrovni, které se můžou lišit. Dává ta myšlenka smysl? No jasně, myslím, že malinko předčasná, kdybychom to chtěli probrat systematicky, tak bychom si museli říct, jestli vlastně chyby naše mysl nedělá jako vždycky, nedělala vždycky, a pak bychom se ptali o tom, jako jaký chyby dělá dneska, jo? Ale proč ne, vezmeme to na přeskáčku. A já si to představuji vlastně tu současnost, jo? Nebo ten průšvih, ve kterém žijeme, tak, že v podstatě teď jsme teda nám to podali jako velký 100 milionový grant, který je celý vlastně okolo téhle myšlenky, co vám řeknu. Jo, uvidíme, jestli ho dostaneme nebo ne. Ale ta myšlenka, jde o to, ty už to naznačil, my když teďka opustíme filozofii a budeme česky jako v neurovědě. My dneska v neurovědě vlastně to, co je evoluční teorie biologie, tak v neurovědě máme prediktivní kódování. Prediktivní kódování je schopnost, je geniální myšlenka, která říká, že my ten vnější svět v rámci těch transformací, o kterých jsme hovořili, nefotíme jako fotografický aparát nebo jako matnice fotografického aparátu, ale že my ten svět vyvozujeme. Už to říkal Vojta, my vytváříme nějaké modely toho světa, které porovnáváním s vnějším světem vlastně trvale testujeme a říkáme si, jestli sedí anebo nesedí. Když model sedí, všechno je v pořádku, já světu rozumím. Když model nesedí, to znamená, teď se mě koukáte, já bych se najednou proměnil prostě, já nevím, nějakého dinosaura, jo, tak mozek zahlásí, před váma, vy jste mě viděli, tak váš mozek zahlásí predikční chybu, něco je blbě, můj model nesedí na to, co sedí před váma, a je potřeba přenastavit ten model, přenastavit ten prior, to a priori očekávání, co tady sedí. Takže my se díváme do fyzikálního světa a neustále takhle vlastně v takovém prediktivním cyklu testujeme, jak ten svět by mohl vypadat, vytváříme ty modely a to jsme my. Nejenom my, dělají to všechny organismy a jak říkám v neurovědě je to prostě jako úplně základní mechanismus. V mozku to běží na různých úrovních, takhle funguje vnímání, takhle funguje myšlení od těch nejjednodušších až po nějaké sociální myšlení a podobně. Takže to je vlastně jedna naše, teď to přijde, vytrčenost do reality, kdy my ten,
kdy my ten svět doopravdy jakoby aktivně inferujeme tady tím cyklem prostě toho porovnání. Pro mě, já si to představuju, že to je jako horizontální jako mechanismus, který, aby dobře fungoval, jo, tak on potřebuje prostě, aby tam byly nějaký ten fyzikální svět, aby tam byla nějaká sada relevantních dat, se kterými vlastně já můžu ty svoje modely porovnávat. Dává to smysl trošku, jo? Není to, nestrácíte se. Můžu říct jenom, jak si to představuji já? No. Já mám taky obrázek jenom, jo, ale on je takový úplně jednoduchý. Ale jako kdybych měl batůžek s nejrůznějšíma mapama, s těma modelama, a jako kdybych občas skoro až ne až tak koukal na tu realitu kolem, teda na ní koukám pořád, ale jedním okem pořád koukám na tu mapu a občas ta mapa dokonce se z nejrůznějších výzkumů ukazuje, že občas přebije dokonce tu realitu. Takže jako kdybych měl ten scroll, tu mapu, vyndal si ji z toho baťohu, mám jich tam hrozně moc, který jsem si vytvořil v mém vývoji, kdy jsem vyrůstal v tomhle světě, učil jsem se, jak ta realita funguje, kreslil jsem si ty mapy, já jsem si je kreslil sám, pak jsem si tu mapu vzal a říkám, tahle ta moje mapa, co jsem si nakreslil, to je realita. A snažím se to trošičku na tu realitu našroubovat. A když by tady byl ten dinosaur, tak říkám, ježiš, tak to už nesedí vůbec, to už je jako velká změna a musím tu mapu přeškrat a překreslit. Přesně. Ty to říkáš hezky rozvíjíš, jo. Ta teorie je matematická teorie, je relativně složitá a vlastně řešíme tam takové věci, jako je prostě konfidenční interval. To znamená, nakolik moc podobná musí být ta vnější realita té mapy, aby jsme řekli, sedí to. Jo? A kdy to má zahlásit tu chybu, jak velký má být ten rozdíl, že nikdy ty nepasují na sebe přesně, tak tam v tom dopamin, serotonin, glutamát, jo? A to je prostě složitý. Ale furt, aby to fungovalo, tak musím být v tom světě. Musíme v tom fyzikálním světě, pak to funguje adaptivně. Jedna rovina. A na to, mně to tak přijde, nebo jsem měl jednou takový jako vhled, je ortogonální kolmá rovina toho, čemu dneska říkáme cirkulující reprezentace, což jsou obrazotexty, jsou obrazy toho světa, které přicházejí, vždycky přicházely od knih, tisku, ale dneska jich přichází mnohem víc tím digitálním ekosystémem, v kterém žijeme, což jsou obrazy toho, jak by ten svět mohl být, který nejsou v tom fyzikálním světě, který mi někdo prostě posílá tamhle na sociální síti nebo prostě někde oni přicházejí a tomu mozku a tomu prediktivnímu mechanismu, oni se dějí úplně stejně jako ta reálná scéna, kterou vnímáme, když to je fyzikální svět. Takže jedna rovina je horizontální, přímá a druhá je nepřímá a to je prostě bordel a prostě kosmos zprostředkovaných obrázků světa a ten mozek doopravdy si neumí vybrat, co ta pravda je a co pravda není a výsledkem je celá řada prostě negativních společenských jevů, ke kterým to nutně musí být systematicky, i kdyby v tom nebyl nikde žádný zlovolný úmysl. Jakože v tom digitálním světě mimo těchto spontánních procesů, které běžejí, existují také lidi, kteří mají zlovolný nebo geopolitický síly, který mají zlovolný úmysl a ještě do toho dál sypou. A výsledek je prostě to, co vidíme, extremizace myšlení, rigidita myšlení, polarizace na všech škálách společnosti a stoupající vlastně společenský antagonismus. Jo? Samota. Samota intelektuální osamění. Možná někdo by řekl i krize smyslu a tak dále. Přesně. Mě k tomu vůbec k té mechanice vnímání, tak mě napadají takový tři pojmy. A to je vlastně ta zkušenost, nebo můžeme vzít jako nějaký data z té reality. Potom na základě zkušenosti se vytváří nějaký ty očekávání. To je najednou, jak já podle té mojí mapy, tak co já vlastně očekávám v tom světě, jak se ten svět potom jako dokresluju, že tam se potom setká ten svět a ten svět, který já si vlastně generuju v té mojí hlavě. A potom ta chyba, na základě které se vlastně upravuje ta mapa, upravujou se ty očekávání, které v té realitě mám. A napadl mě k tomu jeden krásný experiment, který se dělal, a to bylo, že představte si, že by se vám tady na plátno promítli takovou jako mlhu a v té mlze by byla silueta. Aby byste měli silueta nějakého zvířete, čtyřnožce nějakého. A vy byste měli na první dobrou říct, co to je za zvíře. A ten váš mozek na základě zkušenosti, tak by řekl, to je pes. Protože s tím máme tu největší vlastně zkušenost, co se týče z té siluety, která tam bude. A když to budete zkoumat trošičku víc detailu, tak se ukáže, že to je lev. A vlastně na základě těch očekávání, tak ten mozek tam se snaží najít možná tu nejkratší cestičku, co, jak si interpretovat tu realitu, ale když tam je ta chyba, tak tam probíhá ta aktualizace, to nový zakreslení třeba bod do té mapy. Chápu to také dobře? Jo. A k tomu vlastně jsem tu připomněl jeden citát, tak já ho tady přečtu. A váží se na spokojenost v tom našem životě. Abychom byli spokojeni, musíme být co nejblíže tomu světu,
který je okolo nás. A ten svět, který je, by měl být co nejméně zprostředkován. K čemu ty referuješ to jako zprostředkovaností? Co tam může vstupovat mezi mě a ten svět? Jo, hele, já si myslím, že žijeme ve strašně zvláštní době, zůstaneme teda u současnosti, jo, kdy většina společností a naše určitě doopravdy prožíváme nějakou jako krizi smyslu, krizi smyslu toho, k čemu ta společnost vlastně je. Nemáme vizi, ty vlastně velká vyprávění, to znamená, o čem by to mělo být, k čemu by to všechno mělo vést, byla buď to naplněna, nějaká část, anebo prostě selhaly, jako komunismus a tyhle ty velké ideologie, prostě lidi tomu přestali jsme tomu věřit. Před pár lety ještě jsme prostě směřovali jako někam, jako od komunismu do Evropské unie, jako do NATO, jako k bohatství, a teď to jako všechno máme, jako, co jako dál. Jo. Myslím si, že to je opravdu jako zvláštní doba krize smyslu, nevím, jestli to je krize vyššího středního věku v mém případě, nebo jestli tak jako doopravdy, ale připadá mi, že by to tak jako mohlo být. Jo. A jednou z reakcí, kterou na to lidi reagují, a to není první historický období, kdy dochází ke krizi ideologií, krizi metanarací, to má velkých vyprávění o tom, k čemu by to všechno mělo být, kdy na to lidi nějak jako reagují. A jednou z reakcí je vrátit se k sobě a vrátit se prostě k fenomenologii. To má vrátit se k citlivosti toho procesu, jak ten svět, do kterého jsem zasazen, se mně postupně jako vyjevuje. Jo? Citlivování k tomu. Fenomenologie je filozofický směr, vzniklo ve 20. letech nebo začátku 20. století. Pak se z něj vyvinul existencialismus, v 70. let de facto se fenomenologii skoro nikdo nevěnoval, v 80. let taky ne. A dneska na všech prostě univerzitách, všude prostě znovu se vracíme k fenomenologii a říkáme si, není dobrý vlastně tu vědomou zkušenost vzít jako z gruntu, znovu se na to podívat, jak vlastně dochází k tomu procesu, že se mi svět vyjevuje a proč to dělat? No, abych se snažil zachytit v té nejčistší podobě co nejvíc kontaminovaný. A to je tvoje otázka. Kontaminovaný čím? Očekáváníma, ideologií a spoustu dalších věcí, které jsme prostě přestali věřit. Přestali věřit tomu, že existuje nějaký velký cíl, který máme následovat a který máme naplnit, tak se vracíme sami k sobě. Úplně stejná situace byla ve 4. století nebo koncem 4. století ve starověkém Řecku, kdy řecký státy, který měli svoje ideologie, svoje městské bohy, který Řekové milovali, byli dobytí Alexandrem Makedonským, šup, který spojil prostě všechny řecký státy makedonskou nebo řeckou říši Alexandra Makedonského, vzniknul kosmopolitismus, zglobalizoval to, ještě to spojil s Perzí, a ty Řekové byli ve strašné prostě frustraci, že přišli o ty hodnoty, přišli o smysl, byli sjednocený, ale neměli co dál. Jo. A v tuto chvíli přicházejí tři vlastně velké filozofické směry životní filozofie, které reagují na tu psychologickou krizi, ve které Řekové byli. Jedno z toho byli stoici, Zenon z Kytia, druhý byli epikurejci, Epikuros, a třetí byli nejzajímavější, byli skeptici, spojení s jménem Pyrhon a z Elidy, který všichni tři tyhle ty chlapy, nebo všechny ty tři směry řekli, aby jsme našli to řešení, musíme se vrátit k člověku, a ne k člověku jako frázi, ale k jeho prožitku, k prožívání člověka, a ptát se prostě, kvůli čemu my lidi tady jsme, no asi proto, aby jsme byli v nějaký spokojenosti, a proč nejsme spokojení, a teď každý z nich přichází s nějakým jiným řešením. Prostě úplně stejná situace si myslím, že je dneska. Lidi začínají, buď to na katedrách se učí fenomenologie, neurofenomenologie, prostě náš nástroj, kterým zkoumáme mozek, jo, už neaktivuje mozek, my zkoumáme to a ptáme se, metodicky se ptáme prostě, co se děje, když se vlastně vyjevuje prožitek u toho člověka, jo, což je prostě posun metodický toho, co se dělá, a takhle to vidím, no, takže fenomenologie. No, tohle je jako strašně, strašně zajímavý, nám velmi blízký téma, takže moje hlava teďka jde x směrama. Já bych se možná vydal jedno takové jako vlastně schrnutí, nebo ten zajímavý cyklus toho, kdy přicházejí ty krize smyslu, teda možná už přišly teda v tom 4. století, a
kdy vlastně my jsme dřív byli jako lidé, vlastně to, o čem se tady bavíme všechno, tak pořád to je ta realita dneška. Já bych pořád považoval těch 2000 let zpátky, to může být pořád ten dnešek, na základě toho, jak si to definujeme, protože přece jenom ten lidský druh tady je pár set tisíc let a byl tady jiným způsobem, než tady je dneska. A je zajímavý, že dřív byl právě ve velmi blízkém kontaktu, třeba s realitou, třeba s přírodou kolem. A co viděl, bylo to, že udělal nějakou akci a ta příroda nějakým způsobem reagovala, a nebo příroda nějakým způsobem se chovala a nějak ho ovlivnila. Takže jako, co mi připadá, jeden takový jako princip třeba toho smyslu, kdybych to trochu hulvácky jako zredukoval, který jsem někde vyčet, tak je, že vlastně neděláme dostatek rozhodnutí, které mají nějaký reálný dopad na náš život a svět kolem. Že stále více děláme rozhodnutí, které už ani vlastně jako trošku zapomínáme na to, jenomže když mozek bude trávit, nebo naše vědomá zkušenost bude trávit čas nad tím, jaký si vyberu šampon a budu nad tím trávit, můžu na to dělat research, prostě jako hodiny a hodiny to studovat víceméně. A já přesvědčuju svůj mozek, nebo tu zkušenost, že na tom záleží. Ale pak si koupím ten šampon a vůbec nic se nestane. Vůbec na tom nezáleží. A tohle je hrozně zajímavý, protože najednou se vytrácejí. Máme tady strašně rozhodnutí, které nemají ten efekt, ten fyzický efekt, a vytrácejí se ty rozhodnutí, které ten efekt a reálný dopad mají. A tohle je takový jako zajímavý princip, který si myslím, že je dobrý na ně poukázat, protože my můžeme si integrovat rozhodnutí, které budou mít reálný dopad, a být vlastně odvážný v těch rozhodnutích a eliminovat vlastně rozhodnutí, na kterých tolik nezáleží. To určitě, ale než začneme dělat nějakou osvětu a lidem říkat, že něco dělají blbě, tak je dobrý si položit otázku, proč to nejde a proč to takhle děláme. Jo. Erich Fromm napsal moc krásnou knížku, která se jmenuje Útěk ze svobody, Escape of Freedom, a ta knížka je celá o tom, jak je pro lidi obtížné, když mají zůstat sami se sebou. Jo? My jsme si řekli, víte co, zkusíme teďka na 5 minut zavřít oči a půjďte každý sám sobě. Jo? Extrémně těžká věc, málo kdo z nás by to dal, prostě proto, že je to hrozně náročný, být sám ze sebou, být v sobě. A je to náročný ze dvou důvodů. Za prvé, když zavřete oči a zůstanete sami ze sebou, tak vám v hlavě běží proud myšlenek. Ty myšlenky většinou půlka se týká minulosti, autobiografické vzpomínky, půlka se týká budoucnosti, predikce toho, co bude, kam půjdeme na koncert za chvilku a tak minimum nebo žádný se netýkají bezprostředně od toho momentu. To by nevadilo, jo? Ale to, co vadí, je, že 50% těch myšlenek jsou vysloveně negativní. To znamená negativní autobiografické vzpomínky, co jsem udělal blbě, co se mi nepovedlo, co jsem zase, prostě ježiš, to jsem. A 50% těch myšlenek do budoucnosti jsou taky špatný. Co prostě, co bude, ježiš, to bude složitý, já se ztratím. Je to nepříjemné zůstat se sebou z tohoto důvodu. To je jeden první důvod. Jo. Druhý důvod, kdybychom řekli, zkusme se soustředit vlastně na to, co jde, co jde mně, proč nejsem šťastný, nebo zkusme by teďka přemýšlet o tom. Jo. Tak ten stav jako zaměřený pozornosti je nesmírně energeticky náročný. Jo. Třeba meditace, snaha se soustředit, zapojuje ty nejsilnější, ty pozornostní sítě mozku, které jsou zapojené stejně, když řešíme prostě rovnice nebo děláme velkou násobilku. Je to prostě bolavý, je to bolestný. Je to věc, řešení, to je věc, která se musí naučit. Lidi se musí naučit se soustředit, když to netrénujou a netrénujeme si to, tak automaticky máme prostě tendenci externalizovat svoji pozornost a nechat se vláčet prostě reklamama, rolovat nějaký prostě blbiny na těch sociálních sítích, pustit si rádio, pustit si televizi. Jo, zůstat sám v tichu je od vždycky celý dějiny, to není novinka nějaká, je velmi náročný a jeden vlastně z problémů těch technologií je, že velmi snadno prostě tu pozornost zaměstná, odnese jí a člověk prostě už sám ze sebou není vůbec. To jsou všechno procesy, které dávají ty mezikroky mezi mnou, jak jsem v tom světě, jak je ten svět a jak se mě jeví. Jo? To jsou všechno vlastně ty věci, které jsem tam jako postupně do toho dostávají a vlastně se jakoby vzdaluju jako podstatě nebo fyzikálnímu světu. Jo, prostě vzdaluju se tomu, jak ten svět je. No.
Ale principiálně, jako kdybychom to nazvali nějakým problémem, to vzdalování se od toho světa, tak ono se za těch posledních jako několik tisíc let vlastně nic nezměnilo, že ta mechanika mysli asi pořád funguje stejným způsobem, jenom možná dneska máme víc těch věcí, které nás jako oddalují, že vlastně jsou, jak to říct, jeví se nám významněji, než tomu bylo dřív v historii. Že vlastně, když vidím ten kybercukr nebo sociální status na síti, nebo jo, máme tam zdroj k uspokojení těch našich základních potřeb, který nás vlastně historicky jako nejvíce motivují, což může být nějaký sexuální uspokojení v podobě porna, máme tam ten sociální status, máme tam i neskutečný jakoby průmysl gamifikace, kde to tahá za ty nitky třeba stavu flow té naší mysli, že vlastně těch stimulů, který mezi to můžeme poskládat mezi mě a tu realitu, tak je najednou jako daleko víc, ale ta mechanika je pořád stejná. Že se lidi v historii museli potýkat vlastně s tím stejným problémem. No, my to nevíme, tak homo sapiens existuje kolik? 300 tisíc let, jo? Jestli 250, 270, do 300 tisíc let existuje moderní člověk, tak jak jsme my. To, co máme zdokumentované, je dejme tomu 10-12 tisíc let, jo? Hmotní kultury, to, co bylo předtím, prostě netušíme. Respektive trošku tušíme a z toho musíme vyjít, když chcem cokoliv říct o tom světu. Takže musíme se vrátit pochopitelně k jeskyním malbám. Nejstarší jeskyní malby jsou nějakých 50-60 tisíc let a to, co víme, že ty nejstarší jeskyní malby se týkaly šesti základních grafických forem, které lidi malovali aspoň teda podle některých těch antropologů, nebo co vím, jo, abych to netvrdil zase příliš autoritativně. Ale nejstarší jeskyní malby odpovídají šesti jednoduchým grafickým formám, což jsou spirály, plástve, tunely, já nevím, ještě teďka ty další. Je to prostě šest základních jako vizuálních forem, který shodou okolností ty stejné vizuální formy, které jsou jako nejstarší v těch jeskyních, až potom se objevily ty zvířata a potom se objevily ty obplivané ruce, nebo jak to říct, to bylo jo, desítky tisíc let později. Shodou okolností stejné grafické formy, ty základní, se objevují, když člověk se vezme jako kanabis, když se přidusí, když dostává anestézi, nebo když se zatlačí na bulby, jo, to je stejný mechanismus, objevují se úplně stejná vlastně elementární ikonografie, což znamená, že pravděpodobně první, co lidi reflektovali a co zobrazovali na stěnách těch jeskyní, bylo něco, co hluboce souvisí prostě se strukturou nervové tkáně. A dneska dokonce pracujeme prostě s matematickými modelama, který říkají, že tyhle ty jednoduché grafické formy, které lidi malovali na stěny té jeskyně, odrážejí uspořádání prostě neuronálních kolumn ve vizuální kůře, ve V1, ve vizuální kůře. To znamená, že je možný předpokládat, že před nějakýma těma 50-70 tisíci lety skutečně lidi reflektovali sami sebe, strukturu, morfé svého těla, jo, což je atraktivní, to je prostě vzrušující představa, jo, že prostě viděli strukturu mozku svého, tak jako ji vidíme my, když se musí umět. Jo. V oba palce stejnou intenzitou tlačit, stupňovat ten tlak, a pak se objeví najednou, nesmí to moc bolet, a pak najednou se vám objeví prostě tyhle ty a uvidíte to. Jo, nejsou to retinální fenomény, to, co uvidíte, když správně tlačíte, ale to skutečně to vzniká ve vizuální, ve zrakový kůře, jo, v occipitálním kortexu. Takže první je možný, jo, spekulace, jo, že lidi doopravdy byli schopni vnímat morfé vlastního těla a potom postupně, jak se rozvíjela kultura, tak více komplikovala ta jejich imaginativní schopnost, tak začali malovat prostě jako zvířata a mimo toho fyzikálního světa, kde se vnímal fyzikální strukturu svého těla, začali víc a víc prožívat prostě nějaký sdílený příběhy, až nakonec to vznikly prostě ideologie náboženství a další sdílené myšlenkové koncepty, které postupně nahrazovaly schopnost být přímo v tom světě. Jestli to dává smysl takhle. Jo, já myslím, že to je jako krásně, jakoby, ani by mě to nenapadlo, takhle jako bych to řekl. Přemýšlím, kudy se vydat dál, ale vlastně, když se bavíme o tom vnímat ten svět třeba co nejméně zprostředkovaně, tak já bych rád teď pozornost možná přenesl víc jako i na tebe, že jak ty se s tím vyrovnáváš, řekněme i s tím informačním přehlcením a jak ty se snažíš ve svém životě vnímat ten svět co nejméně zprostředkovaně. Děkuju, to je otázka, nevím, jestli
to někoho zajímá, ale o mě tady nejde. Ale, je to zajímá. Jo, no tak já v tom světě digitálním se minimálně, já ho používám, když potřebuji napsat e-mail, nebo když si potřebuji něco přečíst. Žádnou sociální síť nemám, nikdy jsem neměl a neplánuju, že bych si to pořizoval, proč. A když nepracuju, no tak si čtu knihu, no, snažím se, takže na mě zase ta informační přehlcenost, tak snažím se mě, ale je to vědomý rozhodnutí, prostě si dávat na to bacha a dávat si pozor na to, prostě co pouštím jako do prostor svého nervového systému. Přijde mi to škoda tam pouštět nějaký nesmysly. A když jsme se před chvílí bavili o těch velkých narrativech, které trošičku padají, a vlastně já tak mám pocit, zrovna teda se hodně pohybuju v tom digitálním prostoru, ale že je nahrazují takový jakoby malý příběhy, že vlastně vznikají senzační příběhy, se kterými se člověk může stotožnit, ať už to jsou různý názorové skupiny, a nebo třeba právě i hodně příběhů existuje v tom spirituálním světě, že vlastně existuje mnoho cest, na které se člověk může vydávat. A všechny vlastně vypadají takovým způsobem lákavě. Ale pořád vlastně to neřeší nějakou tu inherentní krizi, ať už třeba smyslu, a zároveň tady máme i krize nějakého duševního zdraví, tak přemýšlíš vlastně někdy nad tou vizí jako týhletý současné společnosti, tohoto současného jako mentálního nalezení, který máme, jak vlastně generovat nějakou vizi, ve který, která bude víc sdílena? Že ty světy se nebudou tolik oddělovat právě množstvím těch jednotlivých příběhů, se kterými my se identifikujeme a můžeme se s nimi identifikovat, ale vlastně, že já najednou potkám člověka z druhé konce republiky a pořád máme třeba hodnotově podobný témata, o kterých se můžeme bavit, že ten svět vidíme vlastně tím bližším způsobem. No, to je hezký dotaz. No, já si myslím, že v první řadě musíme jako aktivně, že úlohou intelektuála v tomto světě je prostě rozrušovat ty sdílené narrativy nebo ty sdílené ideologie, které lidi mylně považují za něco, co je daný. Je to prostě vymyšlený, nikdy to nebylo testovaný a vzniklo to prostě just by the chance a náhodou se to prostě předávalo, že zrovna takhle jako je třeba nějaký náboženský koncept. Jo. Pro mě osobně čím tlustší prostě ideologická kniha, tím méně pravděpodobný, že je to pravdivý. Jo? Protože ta pravda je většinou jednoduchá. To znamená, čím víc stránek, tím větší problém. Třeba nechci se nikoho dotknout, ale to jako Korán, Bible, jo, tak dále. Prostě, jak to je hodně tlustý, jak tam někde je problém prostě v logice toho příběhu. Jo? Svatá trojice, jo, nechci se dotknout nikoho, jo, ale aby prostě se to obhájilo, tak to potřebuje skutečně strašně moc slov. Jo? Jako, takže to zjednodušovat, spochybňovat, a v tomhle tomu udělal obrovský kus práce prostě francouzský strukturalismus a postmoderná prostě francouzská, který prostě tohleto, tu metodu, jak spochybnit věci, které jsou považovány za danost, a spochybnit je tím, že je prostě rozložili na historické konstituenty, ze kterých to vzniklo. Přesvědčení o genderu, přesvědčení prostě o pravdě, přesvědčení o trestu, o spravedlnosti. Jo? A ty základní věci, které máme, jako je, jsou daný, tak oni nejsou daný. Oni jsou prostě vymyšlený a nějakým způsobem k nám přišli. A vůbec není, myslím, špatně si to říct a zkusit to promyslet znovu, tak aby to bylo prostě pro lidi lepší, aby to bylo pro lidi jako adaptivnější. Takže to je jakoby jedna věc, která si já myslím, že je potřeba, a ta doba potom volá. A druhá věc je prostě snažit se lidem zprostředkovat jakýsi zjednodušení jejich životního příběhu, o co vám vlastně v tom životě jde. Jo? Chcete naplnit příběh někoho, kdo ho vymyslel někde, ať vám ho tady někde tamhle prostě v poušti, v 500 při našem letopočtem tamhle v Levantě někdo vymyslel příběh a chci já svůj život dát tomu, abych naplňoval tento příběh někoho, jo, nějakého fousatýho prostě pasáka ovcí, a nebo chci realizovat prostě svůj život, jo, chci realizovat svůj potenciál a jde tady o moje štěstí, jo. Prostě správně pokládat ty otázky si myslím, že může být jako že to je potřeba. A mimochodem, tohle to samý děláme v psychiatrii, psychoterapie je přesně tohleto, jo, takže správný pokládání otázek o nějaký vlastní pozici ve světě a identitě si myslím, že je jako extrémně důležitý, a možná sem trošku proniká i ta jako seberozvojová rovina, vlastně zamýšlet se na to, vlastně kým chcem, k
kým jsem a kým chci být, když se zrovna nikdo nedívá, když tam není, nejsou přítomní třeba ty cizí oči. A ty jsi zmínil ten postmodernismus a vlastně já bych se na to teď rád i jako zazumoval, že jako když to tak jako vulgárně zjednoduším, tak mi připadá, že vlastně nějaká moderna, nějaký modernismus, tak právě prezentoval ty velký příběhy, ke kterým bychom se mohli jakýmsi způsobem tam zakotvit, řekněme, tu naši identitu a vlastně tam nějaký stroj, nástroj, skrze který poznáváme svět. A teď, jak já vnímám třeba postmodernismus, tak je, že najednou tam přišel takový ten nový vítr, jako když se vyvětrá to v okno a začal vlastně kritizovat ty velký narrativy. To nám přesně umožnilo zjistit, jaký chyby třeba v tom našem poznávacím procesu jsou a jaký chyby mají právě ty velký příběhy. A umožnilo nám to vlastně formovat něco nového. Ale já se v poslední době nemůžu ubránit dojmu, že přece jenom ta lidská mysl, když přijde na přejímání názorů, tak má tendenci k inklinovat k nějakým extrémům, takovýmu více jako černobílému vnímání. Takže když už já začnu kritizovat velký příběhy, tak je kritizuju, ale vlastně jako do mrtě, když to tak řeknu. Ale nemáš pocit, že právě dneska tak chybí v tom jako názorovém poli nějaká syntéza těch dvou směrů, vlastně syntéza toho, kde já můžu zároveň věřit nějakým těm velkým příběhům, důvěřovat právě například vědě a biologii, ale zároveň vlastně mám tu zdravou skepci, zdravou kritiku vůči těm samým příběhům, kterým já věřím. A najednou jako mi to umožňuje syntetizovat takový jako reálnější, pravděpodobnější, bližší náhled na svět. Souhlasím, hezky to říkáš. Jo? S tím pravdě pomlčka podobnější. Paráda. Jo, absolutní souhlas. To je to, co potřebujeme. Ta postmoderna udělala kus práce, ale nepřinesla tu životní filozofii. Nepřinesla návod, jak žít. Ona přinesla návod, jak dekonstruovat, jak přestat věřit, ale nedala nám prostě to ukotvení, co dál. Jo. A to je problém. Takže teď opravdu není skoro nic, co by se měli. A není náhoda, že to jedna z posledních věcí, která zbývá, je ten, pardon, předské přibyl byl nacionalismus. Jo? Nacionalismus je prostě poslední ideologie, všechny ostatní prostě umřou, tak z nějakého důvodu nacionalismus je taková prostě chytlavá věc, že prostě v tom marazmu absenci důvěryhodných velkých vyprávění tam najednou prostě vyroste identifikace s tím národem, prostě proto, že lidi jsou okolo mě, je to to nejjednodušší, co se nabízí, je to taky evolučně stará věc, prostě in-group, jsme provázaný prostě oxytocínem, je nám dobře mezi svýma a ty ostatní, když nám je dobře mezi svýma, to znamená, že ty ostatní nás ohrožujou. A máme to tady. To je prostě primitivní mechanismus, který tam vyleze a stane se z toho pokus o další velký vyprávění. Jo. Ale pořád je to nějaká identifikace jako se společenským konstruktem, když to tak řeknu, že vlastně něčím, co funguje v té abstraktní rovině. Když bych to trošku přiblížil, tak řekněme s kulturou, která má aspoň nějaký třeba zažitý rituály a podobné věci. Ale pořád vlastně to funguje, operuje to na nějaký abstraktní rovině té mysli. Ale možná jsme se o tom bavili před chvílí, že možná ta udržitelnější, dlouhodobější cesta je opravdu vrátit se k těm smyslům, přímo k těm fyzickým smyslům, jak já prožívám ten svět. Jasně, no jasně. Tomu blízkému feedbacku, který já si vyměňuji s tou realitou. No jasně, vážit si svých šesti základních geometrických forem, který prožíváme. Mřížky, tunely, spirály prostě a plástve. Jo? A to jsem já, takhle vypadá moje tělo, takhle vypadá můj mozek. Jo? A od toho to postavit. Myslím, že Vojtovo srdce plesá, protože on má rád tunely. Moc rád tunely. Ale chybí tam trojúhelníky, nejsou tam někde trojúhelníky? Ty mám taky rád. Z kých se skládají ty plástve, to jsou z kých to bylo. Jo, super, super. I ve filozofii, že různý tripartity duše a takovýhle věci, tak. Trojúhelníky. Mě baví vlastně jako jedna věc, že teď jsme tak nějak trochu popsali i nějaký nejrůznější jako atraktory toho našeho myšlení, ať už možná jsou evoluční, anebo jsou právě vytvořený tím, jak vyrůstáme v té společnosti. A jsou to taky jako kotvy, že jo, našeho myšlení, ke kterým ulpíváme. A mě by zajímala vlastně jako jedna věc, že rád bych se pobavil možná o nějakých biasech a předpojatostech, že to jsou systematický a předpovídatelné chyby v našem vnímání. Jestli je nějaký způsob, a jestli bychom se o ty naše biasy a předpojatosti měli zajímat, a jestli nějaký způsob, jak k ním přistupovat a jak je trošičku možná, ne jako úplně potlačit, protože to jde horko těžko s některýma, ale možná trošičku zeslabit. Aby ty atraktory mysli a toho našeho vnímání a ty schémata vlastně potom se možná
trošičku dokázali změnit. Máme nějaký jako způsob, jak s těma biasama nakládat? No, jsou asi dvě věci, jako co by se nebo jako dvě roviny, jak by se o tom dalo mluvit. První věc je, že existují nějaká, aby jsme to vysvětlili, biasy, to znamená zkreslení lidské psychologie, které jsou přirozené, které jsou člověku vlastní. A dáme si dva příklady. První z nich je negativity bias. Negativity bias je zkreslení lidské mysli, kdy víc pozornosti věnujeme prostě negativním událostem, negativním zprávám, než těm pozitivním. Ty negativní jsou prostě varovný, to má, furt máme jako tendenci být citlivý a máme prostě víc antén a tykadla máme zaměřený na ty negativní věci ve světě, než na ty pozitivní. Lidská přirozenost, bylo to důležité pro přežití, to není věc ke kritice, to je prostě věc ke konstatování. Jo? Druhá bias je třeba takzvaná confirmatory bias, což je bias nebo zkreslení při potvrzování, že spíš vlastně mně přijde pravdivé něco, co je v souladu s mým předchozím přesvědčením, než něco, co je v rozporu. Jo? To znamená, že to potvrzuje to, co já si myslím, no tak je mi to bližší a spíš tomu uvěřím, než to je něco, co by to vyvracelo. Jasný. Jo? Je jednodušší prostě udržet nějaký myšlenkovou strukturu a hledat pro ní podporu, než ji kompletně přestavět. To vyžaduje hodně ATP, aby se tam přestavily ty synapse. Jo, zase je to energeticky náročný, takže confirmatory bias je přirozená. Bylo to vždycky, nic se nedělo, prostě hezky to fungovalo. Ten problém dneska je, že když vlastně máme hyperkonektovaný jedince, hyperkonektovaný svět, prostřednictvím digitálních technologií, tak tyhle ty prostě jednoduchý, přirozený lidský duši, vlastní bias, najednou začnou dělat na velké škále zásadní prostě nežádoucí jevy společenský. To znamená, když máte 10x větší pravděpodobnost, že přepošlete negativní post, který vypovídá o něčem varovným a špatným ve světě, než ten pozitivní, tak nakonec ten svět začne jevit mnohem negativnější, než je doopravdy. Jo, to je úplně jako jasný. Jo. Když máte confirmatory bias, tak prostě spíš přepošlete lidem, kteří stejně myslejí prostě něco, co potvrzuje to vaše původní přesvědčení, než něco, co ho nepotvrzuje, nebo dokonce co ho vyvrací. To znamená, takhle se navzájem prostě lidi kotvějí a utvrzují v tom přesvědčení a výsledkem toho nemůže být nic jiného, než zostření toho přesvědčení do extrémního pólu a výsledek je extremizace. To znamená zasazení přirozených lidských vlastností do, já nechci říct nepřirozeného, protože to je takový staromilský, ale do tohoto digitálního světa vede k zásadním společenským problémům, který ohrožují prostě stabilitu světa jako takového, což je jako jedna úroveň. Jo, diskuze, kterou bychom mohli na to víc. Druhá úroveň, pochopitelně mnohem zajímavější, je uvědomit si, že každý formální systém, včetně lidské mysli, což je nějaký systém uchopení světa, má pochopitelně nějaký díry, má prostě někde něco, co nefunguje. To Kurt Gödel už to dokázal, každý systém přirozených čísel prostě má nějaký problém, prostě není, jo, má množina, není vysvětlitelná, no, podmnožina, množina není vysvětlitelná svojí podmnožinou. Jo, prostě každý systém má nějaký problém, včetně formálního systému naší mysli, což nás vystavuje trvalé prostě životnímu zúzkostňování celou řadu myšlenkových paradoxů. Myšlenkový paradoxy, prosím vás, jsou věc, která jako na jednu stranu vypadá jako roztomilost nebo kuriozita, ale na druhou stranu, když to promyslíte, tak to, že prostě naše myšlení dřív nebo později vždycky octne v nějakém paradoxu, tak to říká, že to myšlení je jako limitovaný a spoustu lidí z toho může prožívat relativně silnou jako frustraci. Není náhoda, že Kurt Gödel se zbláznil nakonec. Jo, když to prokázal, že toto je vlastnost každého formálního systému. Prosím? A nejen on z těch velkých vědců, kteří přicházeli na věc. No jasně, no, jasně, jasně. Jo, takže je dobrý z toho být vědomý, že to je prostě, že naše mysl má prostě svoje omezení a je to. A má je, protože to má každý systém formální.
No. Jo? Autoreferenční paradox je ten jako nejzajímavější. Jo? Autoreferenční paradox je paradox, který asi znáte, to je ten paradox toho kréťana. Epimenidův paradox se mu říká, je to jeden z těch. Jo? Kréťan, Epimenides říká, že všichni kréťané jsou lháři. Jo? Jasný. A teď se v tom můžem točit, což je jako hluboká díra, to je hluboký zásah do fungování naší mysli, protože ten Epimenidův paradox v podstatě je přítomen, i když já řeknu já jsem, jo, tak vypovídám o sobě z pozice někoho jiného, kdo nejsem já, to znamená, to je vlastně zdroj tohoto paradoxu, který nám inherentně daný je v nás a co si s tím počít, jak s tím vůbec jako existovat, to je jako velká výzva. No, mě teď napadá, teď... Jsem, to, co z toho vyplývá, je otázka, jsem vůbec? No a to je vlastně hezká otázka, protože já teďka nevím, jestli znáš Sama Harrise, ale skvělej, taky neurovědec a filozof a tak dále, tak teď v jeho apce Waking Up Meditu a tam byla taková deconstructing self, dekonstrukce self, dekonstrukce já. A byla tam jako zajímavá věc a jenom vlastně, když člověk něco jako cítí, tak často to je, že já teďka něco cítím a tak dále, nebo má nějaké jako myšlenky a tak dále, nebo něco vnímá, ale vlastně ve finále potom, kdo si to teda jako říká, nebo kdo poslouchá tyhle ty slova a tak dále, vlastně to obrací ten pohled na nějaký ten střed a potom člověk najednou zažívá jako v přímým reálným čase, zažívá dekonstrukci toho svého já, protože prostě ho nemůže najít najednou. Protože prostě pokud se po něm pídí, tak kdo se pídí potom, jo, a to, takže mi to jako hezky navodilo k tomuhle tomu. Tak co si jako o tomhle myslíš, o tom já? Je to nějaký jako metakoncept? Je to jako Sam Harris říká, že to je ten pocit já je jako ten pocit, když myslíme, aniž bychom věděli, že myslíme. Jo, no já si myslím, že to je jedna z mála věcí, o které má smysl jako přemýšlet a že to je to řešení prostě toho současného světa. Ptáme se, jakou ideologii novou nebo co lidem můžeme dát a mně nepřijde nic krásnějšího, než říct, pojďte tady o tom přemýšlet. Jako, jo, já to řešení nemám. Nejsme první, kdo tuto otázku klademe. Je to zajímavé, shodou okolností, tato otázka se objevuje skutečně na konci 4. století před naším letopočtem, tady v Indii, tady v Evropě, v Indii i v Číně, prostě tam to přišlo. Jo. A lidi o tom začali přemýšlet, do dneska to není vyřešený a přemýšlet o tom je prostě to, co je možný plán, který bychom si mohli dát. Pojďte to vyřešit, pojďte o tom přemýšlet. Jo, já nemám to řešení teďka, což no, chci ale stejně ještě zeptat na něco z toho, jo, protože mě to taky jako baví a ty taky máš rád Batesna, my máme taky rádi Batesna, vlastně on popisuje malý já a velký já, že jako potom když se jako jenom zamyslím, že často mám pocit, že jsem ten človíček tady vevnitř někde, ale potom když jako se zamyslím a tak něco prožívám a uvědomuji si, že jsem plněný, že ta moje pozornost a to moje vědomí je plněný věmama a nutně ovlivňovaný věmama z toho okolí. A pak si uvědomím zajímavou věc, že vlastně já tady nemůžu být ta izolovaná jednotka vevnitř, ale já musím být nutně propojený s tím světem kolem a musím být propojený teďka s tebou. Už jsme si ovlivnili svoje mozky fyzicky a ovlivnili jsme si mozky se všema postary, divákama a teďka už máte smůlu. Když nespí, ano. Ale kdo nespí, tak máte smůlu, už jsem vám změnil fyzickou strukturu mozku, dokonce z vašich životů máte smůlu. A vy mě teda taky, když na vás teďka kouknu, na všechny. A to je hrozně fascinující, protože najednou tady máme takový jako hezký evidence-based, takovou jako sebepřesah. Jakože pokud já existuju, tak já musím sám sebe přesahovat. A Bateson říká, no, to je sice hezký, tak teď jsme přišli na to, jak to teda je blíž možná, že mám to velký já spíš než to malý, ale já to stejně necítím. Tak co mám dělat? Je nějaký způsob, jak tohle jako vlastně zakusit? Jak tohle cítit místo toho, aby jsme tady o tom intelektualizovali a bavili se zase v těch konceptech a v té hlavě, ale šli k té zkušenosti jako takový? No, tak já si myslím, že
jako poctivě vedená filozofická úvaha k tomu asi musí jako dovíst, když člověk si hlídá to, aby to myšlení bylo kultivované, nedělá chyby, neodbočuje, že to je možné se toho dobrat prostě jako myšlením. Jo. A pochopitelně je to možné jak i farmakologicky, a o tom jsou ta psychedelika, o kterých dneska nehovoříme, aby jsme nenudili tím tématem, ale ta umožňují samozřejmě spoustu těch věcí vzít jako šmahem a rovnou vlastně ukázat, jo, že já jsem něco jako prožívající mota. Máš nějaký svůj oblíbený příběh, co sám sobě vyprávíš, kdo je Jiří Horáček? Ne, ale mám pro vás připravený příběh, který jsem ještě, když jsme sem jel, tak jsme se ho pro vás četl, aby ho nepoplet, který se týká právě té fenomenologie a toho nám zdokumentuje, že to není úplně nový přijít s tím jako řešení. Můžu? Jo. Určitě. Snad to nepopletu. Chuangce byl velký filozof, běžně řazený k taoismu. Neví se, jestli žil před starým mistrem nebo až po něm, ale je to prostě jako významný takový jako skeptik. To, co Pirhon v Evropě, to Chuangce prostě v Číně. A vypráví se příběh, že Chuangce se svým kamarádem Huai Shi, taky filozofem významným, kráčeli po hrázi řeky Chao. A Chuangce, znáte to? A Chuangce říkal tomu mistrovi Huaiovi: příteli, podívej se, jak ty plotice tady plavou v té řece. Taková to svoboda, to je pro ty plotice pravé potěšení. A mistr Huai říká: příteli, ty nejsi ryba, tak jak víš, co je pro ryby to pravé potěšení? A Chuangce říká, odpovídá: příteli, ale ty nejsi já, tak jak ty víš, že já nevím, jak ty ryby prožívají? A mistr Huai Shi říká, já sice nejsem ty, takže nemůžu přesně vědět, co ty prožíváš, ale tak jako já nejsem ty, ty nejsi ta ryba a nemůžeš vědět, co ta ryba cítí a co jí přináší potěšení. A teď přijde ta poenta. A mistr Chuangce říká, počkej, jak to bylo na začátku? Ty se mě ptal, odkud vím, co rybám přináší potěšení. Když jsi říkal, odkud vím, co rybám přináší potěšení, tak si věděl, že já vím, co ty ryby prožívají a co jim přináší potěšení. A odkud, že to vím? No já to jim odsaď. Z hráze řeky Chao. Tak. Ten příběh je zajímavý z řady důvodů. Zaprvé je to prostě skvělá sofistika. Logicky je to prostě to je bezchybný. Je to anekdota, ale ten příběh je prostě o střetu dvou řešení. Ten Chuangce prostě byl doopravdy jako skeptik, který přestal věřit k tomu, že lidská řeč cokoliv vlastně může říct o povaze reality. Ten Huai Shi, ten druhý, to byl prostě logik, to byl sofista významný, který se podílel na vzniku čínské logiky, a ten sice zpochybňoval, ten se snažil napravit používání jazyka a furt věřil v to, že jazyk je schopný, když se napraví, něco o tom světě vůbec říct. Byl to střed dvou řešení. A ta poenta je v tom konci, když on říká prostě, jak já, že to vím, no já to vím tady odsaď, z hráze ty řeky, to, že přesně ten fenomenologický popis, tady vlastně jsem viděl ty ryby, jak se radujou, a tady ke mně přišla ta zpráva. No, tak. To je krásný příběh, děkujeme. A vlastně mi to připomíná i to uvědomění, že zkrátka já se nemůžu podívat na svět tvýma očima a na svět dalších lidí, takže pořád vlastně tam ten komunikátor, ten jazyk, tak je to, skrze co my si můžeme vyměňovat ty jednotlivý pohledy na svět. Tak jo, blížíme se ke konci, dáme asi prostor ještě úplně na jednu, dvě otázky. Můžeme, a já možná bych to zarámoval takovou jako poslední otázkou, a to je, že jaký tvoje uvědomění, kterého se třeba dosáhnul jako během života nebo svým zkoumáním, tak bys si třeba přál, aby ho zažil třeba někdo další? Je něco takového? Jsem to špatně položil, ale jaký uvědomění, který jsi třeba někdy měl, takový ten třeba aha moment, kdy jsi třeba čet knížku, nebo jsi kontemploval asi něco takového, tak bys sdíl s dalšími lidmi, že je nějakým způsobem užitečný? Jo. Děkuju, to je hezký dotaz, vážím si ho. No tak pro mě to určitě bylo jako první setkání jako s ketaminem nebo s těma psychedelikama, což
to bylo prostě tak oči otvírající, jo, že vlastně všechny ty otázky, o kterých dneska se bavíme, by mě vůbec jako ani nezajímaly, ani nenapadly, ale prostě to je zážitek, teď ono to vlastně může být všechno úplně jinak, on to je do značné míry konstrukt prostě mýho mozku, stačí tady pár miligramů nějak něčeho, prostě nějaký jednoduchý chemikálie a ten svět je jiný, no tak to znamená, že on tak, jak je prostě vyladěný tím mozkem. Jo, ono to zní jako banalita, ono to je banalita, ale mít to v té experience a v té zkušenostní rovině, ještě v citlivém období života, to zakusit, si myslím, že člověka udělá jako já si myslím, že to udělá jako hlubším, no. Teď to nemyslím nějak jako nafoukaně, ale já jsem o tom přesvědčený, že bez toho, bez té zkušenosti prostě člověk vidí půlku toho problému, nebo sebe. No. Jirko, moc děkujeme za tvůj čas, že jsi tady s námi strávil, já jsem se to moc užil. Díky já moc. Já taky, moc díky. Já moc děkuju za skvělý dotazy, doufám, že jste sám to líbil. Díky. Tak já ještě tě tady plagnu knihu s Danielou Drtinovou Vědomí a realita. Skvělá knížka. Moc doporučuju, to je jedna věc. A bude i nějaká autogramiáda tady, si myslím. Jo. A potom teda nám vypršel čas. A ještě máme prostor pro jeden či dva dotazy z publika. Jeden, dva dotazy můžeme ještě dát. Tamhle, prosím, mikrofony hoďte, teda neházejte, ale... Dobrý večer. Moc děkuji za moc zajímavou přednášku. Já jsem se chtěla vrátit spíš úplně na začátek toho, co jste říkal, protože se mi zdá, že vy vlastně od začátku dáváte rovnítko mezi vědomí a mozek. Ale víme, že existují teorie, které vlastně vědomí dávají mimo mozek, mimo tělo a tvrdí, že mozek je vlastně jakýsi filtr, kterým to vědomí prochází. Tak jsem se chtěla zeptat, co si o tom myslíte, o téhle škole myšlení. Děkuji. Děkuji. Já určitě nekladu rovnítko mezi mozek a vědomí, jo, to určitě ne, ale to, že vědomí s mozkem souvisí, je věc, kterou považuji za nespochybnitelnou a přijde mi mnohem zajímavější klást si otázku, jak ta hmota mého mozku vlastně může prožívat na té rovině fenomenálního vědomí nebo na té mentální rovině, což je otázka natolik jako závažná a složitá, že říct, že můj mozek je jenom, nebo že moje vědomí je jenom nějaký prostě přenos retlan z naší stanice kosmického vědomí, mně přijde škoda, mně to přijde prostě jako kompromis a vlastně pokrytí zajímavého příběhu jako banálním schématem. Jo, takže já si o tom myslím, a to nemyslím jako nějak jako ve zlým, ale myslím si o tom to nejhorší. Jo, protože to jako on to zastaví úvahu, zastaví to myšlení, ale říkám, nemyslím to osobně ani jako ve zlým, jo, tak. Tak ještě jeden dotaz, poslední. Děkuju, dobrý den. Tam se hlásí slečna v růžovém. Jo, ale slečna v růžovém nemá mikrofon. Já jí to klidně předám, ale mluvte. Ano, vrátím, děkuju. Děkuju a děkuju moc za zajímavou přednášku. Škoda, že nemáme víc prostoru na diskuze, protože si myslím, že každý z nás má teďka spoustu otázek, které možná začnou docházet až zpětně. Ale mě zaujala ta část, jak jste se bavili o tom, že se snažíte si nepřehlcovat ten váš nervový systém těmi všemi věmi a sociálními médii a tak podobně. Tak já bych se chtěla zeptat, jak třeba pracovat s tím, s informacemi a konkrétně třeba s médií v tomhle světě a jak najít ten balanc, abych se nezahlcovala, ale zároveň abych si nějak jakoby utvářela tu realitu a měla přehled o tom našem spektru, co se děje v té naší realitě. Jak jakoby najít ten balanc mezi tím si nezahlcovat ten nervový systém, protože sledování třeba současného dění mi ho zahltí, i když třeba nemám Instagram, tak jenom... Děkuju. Vážím si to, že se mě na to ptáte. Já úplně nejsem tady v tom odborník, to je taková věc asi spíš jako didakticko-pedagogická, ale já v tom nejsem úplně odborník, ale já si myslím, že důležité je, aby člověk vlastně měl nastudovanou a zažitou prostě nějakou základní kostru světa, na kterou potom může všechno ostatní navěšovat, to znamená, aby měl jako, aby jsme četli nějaké jako velké syntézy,
Jo? To znamená Timothy Snyder. Jo, tlustý monografie prostě o světě, když to člověk jako nastuduje, tak mu to dá nějakou základní kostru, na kterou ty partikulární informace, které přicházejí z těch zcela zmateně a netřídně z těch ostatních kanálů, můžete prostě navěsit a správně podle toho je třídit. Když člověk nemá tu základní kostru, tak prostě je zahlcený za prvé a za druhé není schopný diskriminovat nejen to, co je pravda a co není pravda, ale i to, co je důležitý a to, co důležitý není, jako v tom příběhu žitého světa. To znamená doporučení vrátit se ke knihám a co nejtlužším od dobrých autorů, pokud možno. Jo? Děkuji. Tak díky moc, toto byl poslední dotaz už, takže my se s vámi tímto loučíme. Moc děkujeme, že jsme mohli ukrást vaši pozornost a prosím potlesk pro Jiřího Hráčka. Díky moc.